Tak, ještě jednou do mě pěkný večer. Jsou tu první zprávy pátečního přehledu dne. Pojďme se podívat, co dneska se všechno událo. Ruský prezident Vladimír Putin na ekonomickém fóru v Prtohradu prohlásil, že skončil jednostranný světový řád podřízení pro Spojeným státům, které se podle něj cítí velvyslancem Boha na zemi. Nemají žádné povinnosti, ale jen své vlastní posvátné zájmy. Tvrdí také, že Evropská unie ztratila globální konkurenceschopnost i politickou svrchovanost. Předpověděl vzestup populismu a vyměnil elit v evropských zemích. Ruský prezident také znovu obhajoval své rozhodnutí napadnout Ukrajinu a kritizoval sankce Západu, které mají Moskvu donutit ukončení agrese a tažení vojsk ze sousední země. Zemřela francouzská hvězda stříbrného plátna herec Jean Louis Trintignant. Bylo mu 91 let, proslavil se zejména v roli ve filmu Muž a žen či povídka o policajtovi. Divadelní dráhu zahájilo roku 1951 v souboru Rio Raimonda Hermantiera. Před filmovou kamerou debutovala o 4 roky později v dramatu o solidárně lidích různých národností, kdyby všichni chlapi světa. Výraznější však na sebe upozornil ve filmu A Bůh stvořil ženu, kde zatěsnil vážného sentimentálního a neústupného Michaela Torneuna. Nejmladšího ze tří mužů do jejich života zasáhne osudová dívka Brigitta Bartová. O podstav nesmělých romantických mladíků přešel během 60. let charakterově a psychologicky složitějším roli nenápadních a rozporuplných mužů, které stvarňoval stlumeným civilistem zvláštním vnitřním napětím. Jednou z takových pověst zatěsnil ve snímku Muž a žena, kde stvarnil od dovělého automobilového závodníka Jel Luz Doroka, v nímž na vážné milostní poměr obdověla filmová skripta Auna Aimeová. Jedna žena zemřela, dva lidé byli zraněni při nehodě osobního auta na dálnici D10 u Mladé Boleslavy. Dálnice byla několik hodin uzavřená. Nehoda se stala na 40. kilometru u přejezdu na Bezděčin ve směru na Trutnov. Dvě spolujezdkyně záchranáři oživovali, jedna zraněním podlehla, zraněním byl také řidič. Vrtulník ho přepravil do liberecké nemocnice. Podle zdechové zkoušky před jízdou nepil alkohol, řekla policejní mluvčí Vlasta Suchánková. Měl být jedním z těch, kdo se obviněním členové skupiny kolem bývalého náměstka primátora Petra Hubáčka snažil pomoci úplatku získat na novou svou stranu. Nyní ale bývalý člen dozorčí rady pražského dopravního podniku Michal Zdeněk, který se nebál kritizovat chystané projekty v DPP, však peníze od trestně stíhaných podnikatelů ještě týžden donesl na policii. Následně Zdeněk mužům zákona podrobně popsal schůzky s aktérou kauzy, proto v případě figuruje nikoliv jako obvinění, ale jeden z klíčových svědků. Tím, koho jsou výpověď podle písemného usnesení policie odsvědčuje z korupce, jsou od středy obvinění podnikatelé Petr Adam a Jindřich Prindr, kteří se měli snažit Zdeňka uplatit. Z kraje týdne se Bipkom propadl za nejhorší hodnotu za poslední rok a půl. Od té doby poskakuje kurz jako zběsilý směrem nahoru i dolů. A to klidně o několik desítek tisíc korun během jednoho dne. Vyplývá to z údajů specializovaného serveru CoinMarketCap. Přesně před týdnem byla hodnota Bipkolnu 698,760 korun. V noci z neděle na pondělí začala nejznámější kryptoměna na světě sledně klesat, až se v úterý ráno dostala na 499,910 korun. Během jednoho dne ale kurz poskočil až na 542,280 korun. Už ve středu klesl kurz opět až na 476,610 korun. Což evidentně celá řada fanoušků Bitcoinu brala jako možnost, jak levně nakupovat. Hodnota tak vyběhla během čtvrtka zpět na půl milionovou hranici, tedy na 537,870 korun. Krátce po půlnoci ze středu na pátek se Bitcoin obchodoval opět jen za
477 500 kč v pátek před polednem, už hodnota činila 498 120 korun. Ruská pobočka Google, respektive mateřská společnost Alphabet, podala již minulý měsíc návrh na insolvenci. Stalo se tak poté, co firmě ruské úřady obsadili bankovní účet. Nyní zástupci podniku oficiálně potvrdili, že v Rusku vyhlásili bankrot. Na opadek ruské divize upozornil v květnu agentura Rosun s odvoláním se tehdy na data z oficiálního ruského registru Federcus. Od 22. března 2022 předvídala firma vlastně úpadek a neschopnost plnit své peněžní závazky. Stalo se v záznamech. Google podle investičního návrhu není schopen vyhovit požadavkům na výplatku odstupného svým bývalým zaměstnancům ani provádět ve stanovených termínech zákonné platby. Google však tehdy celou situaci oficiálně dokumentoval. Divize bankrotu potvrdila až tento týden v pátek, kdy o něm s odvoláním na soudní záznamy informovala agentura Interfax. Vzhledem k tomu, že ruské úřady Google stavili jako ruský bankovní účet, už nebylo fungování naší ruské kancelářské udržitelné. Proto divize vyhlásila bankrot. Lidé v Rusku se spoléhají na naše služby. Zachováme důstojnost bezplatných služeb, jako je Kris, YouTube, Gmail, Maps, Android Play a Play. Uvedl podle agentury Resons mluvčí firmy. Jako těžká bílá deka padla ve čtvrtek večer na Olšanici na Bladensku příval Kroup. Prudké klupobytí ucpávalo i hned všechny kanálové vstupy a také ve směru valily kloupy jako ledové kry. Po některých místech se navršily až do výše 1 metru. Ještě v pátek dopoledne místy na pomoc lopat a hrabal uklízeli chodníky, městem projížděli i traktor s radlicí na odhodování sněhu. S pouštěrou do Olešnici okolo 9. hodiny večer přinesla nebezpečná bouřková supercela, naštěstí nikoho nezranila. Škody sčítají hlavně zahradkáři, koupí totiž sklidry takřka všechno. Jestli jste zažili někdy na horách sněhovou bouři, tak tohle bylo něco podobného, jen místo sněhu létaly kroupy. Silnice byla jako řeka, jak jsem měla před vchodem půlmetrové vrstvy kroupu. Silnice byla jako řeka, já jsem měl před vchodem půlmetrovou, jo. Přitom jak to začalo, tak to i skončilo. Z rajčat mi zbyly jen stonky, rybíc i borůvky mám očasené, všechno je pomlácené a udusané. No šilenství. Je to tady asi nějaké divné místo, řekl reporterovi práv žena venčící psa v ulicích Dolní Vejpustek. Právě tato část byla jednou z největších zasažených kroupy, se tu hrnuli silnici jako ledová řeka. Bylo to strašný proud a tady dole se to zastavilo. Hrabal jsem, musel jsem samozřejmě hledat. Po zimě už to bylo uklizené. Prohlásil mladý muž, který se konci ulice na za pomoci hrabal pokousávala vrsty tajících klub. My si za hasiči měli plné ruce práce nejvíce s tím, aby uvolnili hlavní silnici. Tu totiž kloupy zatarasili až do téměř půlmetrové výše. Prioritou bylo průjezd hlavních silnicí, především pokud by bylo potřeba třeba sanitky. Naštěstí místní řeznici má velký tahač, takže s jeho pomocí jsme to zvládli. Přemítal s pohledem upřený na závěr Krup před hasičkou zbrojnicí šéf místních hasičů Kamil Holek. Při řádění živlů mu nebylo lehko. Před 20 lety totiž město a okolí zasáhla ničivá blesková povodeň, která si vyžádala i oběti. Vypadalo to opravdu špatné. Tady se kanály odspávaly blatem, bylo to teď to byly kroupy. Naštěstí po krupobytí už dál nepršelo. Kdyby to pokračovalo, možná by bylo zle. Takhle teda netekla voda do pár domů. Zahradkáři mají všechno sklizeno, dodal Holek. Olešnice skutečně nebyla řáděním živlů zasažena poprvé. Kromě jejich zmíněné tragické povodně se tu velká voda prohnala ještě několikrát a před 12 lety se objevilo i malé tornádo, kde lidé byli včera hodně vylékaní. Nikdo nic takového nepamatuje. Když byly kroupy, tak to bylo poprašek.
Ale aby tu ležely takové hromady ještě další den, to fakt ne, potvrdil starosta Zdeněk Peša. Obávám se, že kdyby to trvalo déle, tak měli zase bleskovou povodeň. Sice jsme po tragické povodni připravili, máme 5 boltů, ale ty zůstaly úplně dotknutelné. Všechno to spadlo až přímo v Holešnice a všechno to bylo v kloupách. Ty se sunuly jako ledové kry. Na pár místech to bylo až do výšky 1 metru, popsal starosta. Radoslav z nečekané nadělky tak měl v Olešnice asi jen děti. Jen málo to se podařilo, aby se mohlo v červnu koulovat, stavit sněhuláky nebo se klouzat na bílé pokrývce. Šéf rezortu školství Petr Gazdík měl podle policie řešit mediální obraz hnutí se zlínským podnikatelem Michalem Radlem, který měl v minulém úzké vztahy s Radomvanem Krejčíkem. Komunikovali spolu skrz speciální šifrované telefony. Dokládá policejní usnesení, v něm se píše i společné dovolené Gazdíka Lédla i bývalého náměstka pražského primátora Petra Hlubočka. Michal Lédl komunikuje zcela běžně prostřednictvím mobilních telefonů s kryptoměnickou ochranou s místopředsedou hnutí STAN Petrem Gazdíkem. Stojí v policejním usnesení, které mají novinky k dispozici. Lédl je spolu s Petrem Hlubáčkem mezi lidmi obviněnými v souvislosti s hospodářením pražského dopravního podniku. Podle policie s Gazdíkem řešil 22. dubna loňského roku mediální obraz hnutí STAN. Redl byl přitom podle dřívějšího potvrzení lékařů natolik duševně neznemocen, že nebyl schopen vnímat trestné řízení. Potom bylo zastaveno jako trestné stíhání v kauze tunelování České spořitelně přes úvěr poskytnutelné firmě technologie Lansing, která se podle policie měla donutit v roce 2002 s Landovým Krejčíkem, v níž měl blízké vztahy. Přehled nepokračuje, sledujete kanál Dámo zprávy na twitch.tv a my se jdem podívat na to, co přines 17. červen, tak jdem na to. 17. červen je 168. den podle gregoriánského kalendáře, do konce roku nás bývá 197 dní, tento den mají narozeniny Adolf a Adina. Pojďme na události. 1312 Jan Lucemburský se dal své manželce země panské dvůr na Staré Brně. Po něm nově založený klášter Dominikánek u svaté Anny. 1312 Jan Hus a Jaromír Pražský vystupují proti prodeje odstupku na půdě Pražské univerzity. 1834 německý skladatel Richard Wagner přijíždí na první návštěvu Čech, ubytoval se v hotelu u krále Prudského v Teplicích, kde strávil několik týdnů a poté se vydal do Prahy, aby si poslechl zdejší operní soubor a uvážil angažování některých pevců v Magdeburgu, kde se stal kaperníkem. 1848 při krve prolití v Běchodicích bylo zastřeleno 7 lidí. Pan Slovský kongres vedení Palackým požadoval informací ruského císaře do Federace rovnocenných národů. Po 5 dnech bojů se Praha vzdalo generální Vidis Hingradzovi, tak skončilo červnové povstání roku 1848. 1900 vznik značného počtu nových českých politických stran se vynutili vytvoření Národní rady české, která měla si hodnotit jejich postup. 1903 stavební komise rozhodla o postavení rozhledny na pradědu. 1948 v Praze začali provoz autobusové nádraží na Florenci. 1968 prezident Husák Gusták jmenoval novou vládu ČSSR v čele s předsedou Lubomírem Štrouglalem. Na ustavující schůzi se předsedou nově zvolil Ferdinand Faltýnek a Alex Indra. 1992 vládní představitelé Čech a Slovenska se nachází po třetí, aby prodiskutovali tvorbu federální vlády. 1999 Český senát potvrdil rozhodnutí poslanecké sněmovny vyslat do Kosova v rámci mírových senátů Českou jednotku. První stávku v České republice po smetanové revoluci vyhrál se zaměstnanci Valomosu, který podnikl zdražování mzdy.
2007 uměla skupina Zhotoven napadla vysílání České televize v pořadu Panorama a odvysílala záběry fiktivního jaderného výbuchu v Čestném dole. V roce 2008 začíná velký kuřímský soud s česti obžalovanými. 2013 premiér Petr Čas oznámil, že podává demisi na funkci předsedy vlády, učinil tak po nedělním večerním zasedání Gremia ODS, které jednalo paralelně se schůzkou špiček koalice. Skončí tak na postu šéfa ODS. Tak, jdem na svět. 653 Martin I. skončil jako 77. katolický papež, je zatčen na laterenským syndromu, odvezen do Konstantinopole a odsouzen za modherské bludy. 656 Ali bin Abi Talib zvolen čtvrtým kalífem radišského klifáru. 1676 Andedaus skončil jako 68. katolický papež, jako nástupce bude Donus. 1094 Valencia ve Španělsku je opět v křesťanských rukou, dobytí zpět El Cidema po 20 měsíčních obléhání. V roce 1156 Friedrich I. Barbarossa se ve Furburgu oženil s Beatricí Burgundskou. 1397 na švédském hradě Kalmar za vlády Markety I. vznikl důležitý dokument, který mimo jiné říká, že královské dánské, švédské a norské zavazují, že budou uznávat jen jediného společného panovníka, radí se Kalmanské unie. V 1462 pražská jízda vedená knížetem Vladislavem Picháčovicem v noci zautočila na hlavní tábor osmanských vojsk táhnoucí na hlavní město valašské Targoviste. A téměř se jí podařilo zabít sultána Mehmeda II. Krvavý boj nakonec skončil nerozhodně. 1565 velké obležení Marty při obléhání St. Elmo byl smrtelně raněn Turgus Tleis. 1826 Saduem Mahmud II. Vydal dekret o zrušení justičárského oboru. 1885 Socha svobody připlula do New Yorku. 1940 pobaltské státy Estonsko, Litva a Lotyšsko byly anektováni Českým svazem. 1949 Island vyhlásil nezávislost na Dánsku a stal se republikou. 1953 povstání dělníků v DNR. 1963 nejvyšší soud USA rozhodl, že zákon vyžadující modlitbu před vyloučením ve státních školách je protiústavně, nemůže být vyžadován. 2016 v Gonsku vzniklo tsunami, které zasáhly osady Guadicia a Oizbol, 3 lidé zemřeli a 9 bylo zraněno, přičemž dva z nich byli těžce zraněni. Narození dneska slaví na meniny. V roce 1931 se narodil Otakar Benner, architekt, 1935 Jiřina Šiklová, česká socioložka a publicistka, 1942 Karel Ježek, odborník a na matematiku a politiku, 1945 Miroslav Konrad, český akademický malíř, 1948 Vladimír Petříček, český velslař, stříbrná bronzová na olympijských hrách, 1972 1950 Vladimír Dolejš, publicista, 1954 Vladimír Obr, český malíř, fotograf, multimediální umělec a filozof, 1960 Karel Mach, politik, 1977 Karel Jindra, dirigent, 1980 Jiří Havelka, divadelní režisér, dramatik a herec a 1982 Zuzana Kajnarová Říčová, česká herečka. Jde na svět. 1930 se narodili Romund Tvarkovský, litevský hudební skladatel. V roce 1936 se narodil Kyle O'Larch, anglický filmový režisér. 1937 se narodil Tel Nelson, americký sociolog, filozof a průkopník informačních technologií. 1939 Karel Krzysztof Zanussi, polský režisér a scenarista. 1942 Mohamed El Baradej, ředitel Mezinárodní agentury pro atomovou energii. 1943 se narodili Nev Gindrich, 58. předseda sněmovní reprezentantů Spojených států amerických, Berdy Manilov, americký zpěvák a skladatel. 1944 se narodili Peter Gilles, britský baskytarista, zpěvák,
Chris Pedding, britský rockový a jazzový kytarista, a Žana Bělčevská, ruská písničkářka, 1945 Andrej Merck, anglický cyklista, 1947 Steple Guát, výtvarník a filmový režisér, a také Timothy Guát, výtvarník a filmový režisér, Gus Evans, anglický progresivní orkový hudebník a perkusionista, skladatel, 1950 let Tomáš Horin, novozelandský filmový režisér, 1957 John Grieg, anglický herec, scenarista, režisér, 1958 Jelo Biafra, filmový zpěvák a politický aktivista, 1962 Michael Monroe, český hudebník, a Leo, belgická zpěvačka, 1967 Zinho, blizelský fotbalista, 1976 Dušan Vemič, britský tenista, Sof Ankins, anglický herec, 1980 Venus Williamsová, americká teniska, 1985 Mart Cross Baghatis, kyperský tenista, 1987 Luboš Kamanár, slovenský fotbalista, 1987 Stepinia Rycelzová, australská plavkyně, olympijská vítězka, 1990 Alan Zagojev, ruský fotbalista. Jdem na umrtí. Tak, v roce 2011 umřel Dušan Pálka, český karikaturista a fotograf. Jdem na svět. V roce 2002 zemřela Verlie Davenport, anglická atletka, olympijská vítězka v běhu na 110 metrů a překážka, Zora Kolinská, slovenská zpěvačka, herečka, moderátorka, podnikatelka. 2004 Jaren Kuron, polský publicista, disident a politik, taky Saura Littmanová, švédská spisovatelka. 2005 Kate Morris, anglická fotografka, anglický fotograf. 2008 Dušan Kuzma, slovenský architekt. 2029 zemřel Ralph Dennerdorf, anglický britský sociolog a politolog a fyziolog a politik. 2012 Brian Hindbart, velšský zpěvák a herec. 2014 Jon Mcelur, anglický hudební producent. Ivana Balaďa, slovenský filmový a televizní režisér, scenarista. 2015 Sulevia Denmira, prezident Teologické republiky. 2019 Mohamed Mursi, bývalý prezident Egypta. A 2021 Kennedy Kunda, Kunda, prezident Zambie. Svátky Česko, Adolf, Adolfina, Adolfina, Adina, Manuel, Sebel, Ismael, svět, světový den boje proti dezintifikace a sucho, Island má den nezávislosti na Dánsku, Seldovi Gurtamala má den dle Bardé, den otcu, a Litva má den světové okupace. Minulý umrl v roce 1916, a to 7 stupně, denní průměr 18 stupňů od roku 1961 a maximum v roce před rokem, a to 33,2 stupně. Tak ještě stále sledujete kanál Dámo zprávy Twitch.tv a páteční přehledne. No a předtím, než se rozprchneme na ten víkend, tak si ještě dáme další zajímavé témata. A jedním z nich je, že dneska má svátek Adolf a Adina. Viděli jste, že v České republice žije celkem 655 lidí se jménem Adina? Teď se dozvíte mnohem víc, pokračuje večerní přehledne. Adolf je počestěle anglické severo-germánské jméno Athaldov a Athalulf nějaký. Vykladá se jako ušlechtilý vlk. Jde o mužské jméno, za jeho ženské protějšky se považují jména Adolfína a Adolfa. Podle českého občanského kalendáře mají všechna tato jména svátek 17. června. Dříve šlo o velmi populární jméno, zejména mezi křesťany a obyvatele evropských zemí. Po druhé světové válce se stalo vzácným po nežádoucích asociace s Hitlerem či Eichmannem, které vzbudilo. Domácí podoby tohoto jména jsou třeba Adolfek, Ada, Adin, Adolfi, Adolfík, Dodia. Aktuální tabulka uvádí četnost jména v České republice a pořadí mezi mužskými jmény. Lze z ní tedy vysledovat trend v užívání tohoto jména. 1990 5984.
v roce 2012 5406, v roce 2006 4371, v roce 2013 3400 a v roce 2016 2632, tedy o 3352 lidí méně. Změna procentuálního zastoupení tohoto jména mezi žijícími muži v Česku, takzvaně procentní změna, se započítá změny celkového počtu mužů v Česku za uvedené období 99 až 2013, což je minus 51%, což svědčí o strném úbytku obliby tohoto jména, protože jeho nositelé narození před ruskou válkou postupně umírají. Adolf v cizích jazycích, slovenský, polský, chorvatský, maďarský, nizozemský, dánský, švédský, Adolf. Italský, španělský, Adolf. Francouzský, Adolfe. Anglický, německý, Adolf, nebo Adolf. Latinský, Adolf Pius. Tak známý známý Adolf, Adolfové je Adolf Brom, český Maris a ilustrátor, Adolf Brenland, český spisovatel a filmový herec, Adolf Butendart, německý biochemik a nositel Nobelovy ceny, Adolf Edtrot, finský generál, Adolf Eichmann, německý nacistický a pohlával a zločinec, Adolf Filip, český herec, Adolf Abraham Havel Franklin, německo-izraelský matematik, Adolf Fredrik, švédský král, Adolf Galland, německý stíhaný pilot, Adolf Heuduk, básník, Adolf Hitler, německý diktátor a nacistický vůdce, Adolf Kajper, kněz a jezuista, oběť komunistického teroru, Adolf Kašpar, český malíř a ilustrátor, Adolf Kolping, německý bláhoslavný katolický kněz, zakladatel Kolpingova díla, Adolf Loos, architekt, Adolf Nassavský, německý král, Adolf Opálka, československý parašutista, člen skupiny Sindens. Známý Adolfina Tačová, česká gymnastka. Takže svátek máte 17. června, původně tedy germánský, četnost v Česku 2632, pořadí podle četnosti 280 a UDS z roku 2016. Pojďme si teďka dát aktuální tabulku. Adolf v České republice je tedy 2632 lidí se jménem Adolf. No, Adolf je 280. nejčastější jméno a má to každý 3902 obyvatel. Domácí podoby tohoto jména je Dolfík, Adolfek, Ada, Dolfi, Adin, Dodia. Ženské křestní jméno je Adolfa a Adolfina. Svátek má 17. června. První je hlavní město Praha, 225, Brno 76, Ostrava 76, České Budějovice 63, Havířov 52, Teplice 44, Sokolov 42, Plzeň 39, Prostějov 38, Náchod 37, také z Olomoucí, Opava 34, jde na poslední příčky. A na posledních místech je Hořice, Luhačovice, Dačíci, Telč, Tedlečany, Dyn nad Vltavou, Lanškron, Votice, Mnichov Hradiště, Stříbro, Bučice a Jelemnice. Jdem na kraje. 16,8 Moravskoslezský kraj, 9,3 Jihomoravský kraj, Ústecký kraj 9,1, Středočeský kraj 8,8, z hlavní město Praha 8,5, Jihočeský kraj 8,2, Olomoucký kraj 6,5, Jihokraj Vysočina 6,1, Královéhradecký kraj 5,7, Pardubický kraj 5,4, Plzeňský kraj 4,8, Karlovarský kraj 4,6, Zlínský kraj 3,2 a Liberecký kraj 2,9. Pojďme za zastoupení podle výskytu. Moravskoslezský kraj 443, Jihomoravský kraj 245, Ústecký kraj 240, Středočeský kraj 231, hlavní město Praha 225, Jihočeský kraj 216, Olomoucký kraj 172, kraj Vysočina 161, Karlovéhradecký kraj 150, Pardubický kraj 141, Plzeňský kraj 126, Karlovarský kraj 122, Zlínský kraj 83 a Liberecký kraj 77. Jdeme na Prahu. 13,8, 4, Praha 4, 8,9, Praha 8, Praha 5, 8,9, 11, Praha 11, 8%, 8% také Praha 6 a Praha 3, 7,6%, Praha 10, 5,8%, Praha 12, Praha 14, 3,9, Praha 7, 4%, Praha 9, 3,6%, také Praha 2,
Praha 1, 3,1, Praha 16, 2,7%, Praha 19, 1,8, Praha 15, 1,3, Praha 22, 1,3, Praha 21,3, Praha 18, 1,3, Praha 13, 0,9, Praha 21, 0,9 a Praha 17, 0,4. Tak, pojďme podle výskytu. Praha 4, 31, Praha 8, 20, Praha 5, 20, Praha 11, 18, Praha 6, 18, Praha 3, 18, Praha 10, 17, Praha 12, 13, Praha 14, 11, Praha 7, 9, Praha 9, 8, Praha 2, 8, Praha 1, 7, Praha 16, 6, Praha 19, 4, Praha 5, Praha 15, Praha 22 a Praha 20 po 3, Praha 13 a Praha 21 po 2 a Praha 17 pouze po 1. Pojďme se podívat na to, jak se rodijou, takže vidíme, že oblíbenost, jak už jsme říkali, tak oblíbenost po té druhé světové válce klesá, když se koukám, tak během té druhé světové války nebyla nějaká, ale vidíme, že opravdu jo, ta oblíbenost tam byla, jo, ale opravdu prostě tou válkou to končí, ta oblíbenost, jo, i vidíme i počet narozených, prostě jo, když byla válka, tak bylo nějakých 138, jo, a teďka prostě, jo, jsou prostě 3 třeba v roce 2016, jo, takže opravdu to klesá, klesá, klesá a to jméno nám pomalu vymírá. Původ. Jmenuji Adolf má germánský původ a význam je ušlechtilý vlk. A viděli jste, že existuje příjmení Adolf? V České republice celkem 126 lidí s příjmením Adolf. Příjmení Adolf je 13443 nejčastější příjmení, má to každý 81514 obyvatel. Předchylká forma je Adolfová. Jičín 20, hlavní město Praha 13, Tvanval 10, Přelov, Rumburg 8, Vrchlabí 7, Jilemnice, Žamberk 6, a Brno 5 společně s Blanskem, jdeme na ty spodní příčky, Kopřivnice, Uherský Brod, Vůru nad Králové nad Labem, Litoměřice a Uherské Hradiště. Kraje, Královéhradecký kraj 20,7,8, Liberecký kraj 15,1, Olomoucký kraj 12,7, Jihomoravský kraj 11,9, hlavní město Praha 10,3, Ústecký kraj 6,3, Středočeský kraj 5,6, Pardubický kraj 5,6, Moravskoslezský kraj 3,2 a Zlínský kraj 1,6. Karlovarský kraj 35, Liberecký kraj 19, Olomoucký kraj 16, Jihomoravský kraj 15, hlavní město Praha 13, Ústecký kraj 8, Středočeský kraj 7, Pardubický kraj 7, Moravskoslezský kraj 4 a Zlínský kraj po 2. Tak jdeme na Prahu. Praha 6, 23,1, také Praha 3, Praha 2, 15,4, také Praha 8, a Praha 1, Praha 10 a Praha 5, 7,7, Praha 6, Praha 3 po 3, Praha 2, Praha 8 po 2 a Praha 1, Praha 10, Praha 5 po 1. Tak, pojďme se podívat na oblíbenost tohoto jména, vidíme, že oblíbenost tohoto jména je, nebo tohoto příjmení, pardon, je jak na houpačce, ale jedná se opravdu o nulový příčky a to samé i na počet narozeních, maximálně průměrně 2 až 3, jo, jinak je to třeba jenom 2, někdy dokonce vůbec nikdo. Jo, 90. první, druhý nikdo, 99. někdo 2001 a 2011 ještě nikdo. Tak, jdeme dál. Adina. Adina je jméno hebrejského původu v hebrejštině znamená jedna tlivá dívka. Podle českého občanského kalendáře má svátek 17. června. V domácí podobě Adinka, Adi, Adia, Aduška, Adina. Následní tabulka uvádí četnost jména v České republice a v pořadí mezi ženskými jmény ve srovnání dvou roku, pro které je dostupné údajem večer, lze si tady vysledovat trend užívání tohoto jména. Zatímco v roce 1999 to bylo 60, v roce 2002 69, tak v roce 2006 to bylo dokonce 117, takže to jméno jde nahoru. Už Adina je činnost známější. Měna procentního zastoupení tohoto jména mezi žijícími ženami včer, takzvaně procentní změna, se započítá celkové ubytku žen včer za sledování 3 roky, tedy 99 až 2002 je 15 plus 15,9. A jedna je máte i svátek 17. června, tedy dnes, původ je tedy hebrejský. Četnost v Česku má 655, pořadí podle četnosti 483, průměrný věk 8 let a údaje jsou z roku 2016. Tak, jméno Adina. V České republice celkem 655 lidí se jménem Adina, jméno Adina je 483 nejčastější jméno, má to každý 15680 obyvatel, domácí podoby tohoto jména je Adinka, Adia, Aduška, mužská podoba tohoto jména je Edin, svátek má 17. června. Hlavní město Praha 121, Brno 69, Olomouc 24, České Budějovice 19, Ostrava 18, také Pardubice, Mladá Boleslav 15, Plzeň 14, na ty poslední příčky. A mezi posledníma příčkama je například Humpolec, Světlana Cazavu, Nový Bíčov,
Nová Páka, Broumov, Polička, Králíky, Sušice, Břeclav, Slaný, Hořovice, Vlašim, Ždana, Sázavou, Boskovice, Mělník, Kutná Hora, Mikulov, Třeboň a tak dále a tak dále a tak dále. Tak, my se společně podíváme na kraj, jedeme na to. 18,5 hlavní město Praha, 14,7 Jihomoravský kraj, také Středočeský kraj, Jihočeský kraj 7, také Moravskoslezský kraj 6,6 Olomoucký, také Ústecký, Plzeňský kraj 4,4, Zlínský kraj 4,4, Pardubický 4,3, Karlovarhradecký kraj 4,1, kraj Vysočina 3,7, také Liberecký 3,2 a Karlovarský kraj 1,1. Hlavní město Praha 121, Jihomoravský kraj 96, také Ostřelčeský kraj 95, Jihočeský kraj 46, Moravskoslezský kraj 46, Olomoucký a Ústecký 33, Plzeňský 29, Zlínský 29, Pardubický 28, Karlovarhradecký 27, kraj Vysočina 24, Liberecký 21 a Karlovarský kraj 7. Tak, Praha 15,7, Praha 6, Praha 4 10,7, Praha 10,7, Praha 8 7,4, Praha 3 7,4, Praha 5 8, 5,8, Praha 11 5, Praha 7 5, Praha 12 5, Praha 9 4,1, Praha 14 4,1, 15, Praha 15 4,1, Praha 2,3, Praha 16 2,5, Praha 13 2,5, Praha 21,7, Praha 19 1,7, Praha 1 1,7, Praha 18 0,8 a Praha 21 0,8. Praha 6, 19, Praha 4, 13, také Praha 10, Praha 8 a Praha 3, 9, Praha 5, 7, Praha 11, Praha 7, Praha 12, po 6, Praha 9, po 5, Praha 14, také po 5, také Praha 15, Praha 2, po 4, Praha 16, 13, po 3, Praha 20, Praha 19, Praha 1, po 2, Praha 18, Praha 21, po 1. Tak, pojďme se podívat na to, jak se rodil, oblíbenost tohoto jména. Jo, vidíte, že opravdu od toho roku 2001, to opravdu nahoru toho oblíbenost, no a tím pádem musí nahoru i počet narozených lidí s tímto jménem. To je Adina. Na večerní přehled pokračuje. Tak, večerní přehled dnes, stále sledujete večerní přehled na Twitch.tv, kanál Dámo zprávy. A my pokračujeme dalším tématem. Teď si aktuálně řekneme, jak připravit bazén na novou sezónu. Dobrý den, v tomhle videu si ukážeme, jak připravit bazén na jarní sezónu, jak opět vyčistit a zapojit filtraci a jak udělat celý ten proces. Sluníčko nám svítí jako blázen, je nejvyšší čas. Váš bazén po zimě vypadá asi nějak takto, plave na něm hmyz a různý napadaný bordely. Ale pokud je voda ještě modrá nebo není úplně žlutá, tak nic není ztraceno a můžeme se pustit do znovu zapojení. Já bazén na zimu nevypouštím a v podstatě jenom co vypustím jsou trubky k čerpadlu a tudíž hladina po zimě je asi v této výšce, to znamená jsou vidět vpustní otvory a je to ještě kousek nad tím, než je z kymer na nečistotu. Filtrace po zimě vypadá asi takto. Je pěkně zarostlá, však to taky není žádný zámek, má to jenom sloužit. Důležité je, že na zimu je vypuštěná ze všech mechanických částí voda, aby případný led to nepoškodil. Voda je vypuštěná tímto otvorem. A druhý otvor, kterým je vypuštěná voda, je tento. Jako první zašroubujeme výtokové otvory. Tenhle ten je na filtraci, respektive na čerpadle filtrace. A dále zašroubujeme víko vypouštění filtrační nádoby. Tak dalším krokem překvapivě není
dodělávání filtrace, ale napouštění vody. Napouštění vody má v tuhle chvíli ten význam proto, že trvá dlouhou dobu a poté, co jsme zastavili vypouštěcí otvory, je potřeba dát napouštět vodu a potom máme dostatek času se věnovat doplnění a dodělání filtrace a dalších prvků. Takže z úvodu je to důležité v tom, že teď si pustíme vodu a první část té vody nechte odtéct. Je to proto, že v hadici je spousta špíny, která tam je přes zimu. Voda může být zelená, zbytečně by se nám dostala do bazénu nečistota. Asi už víte, že hadici musíte pohlídat, aby vám z bazénu neutekla, takže na to si dáte pozor a teď se budeme věnovat další přípravě. Voda se nám utěšeně dopouští a dalším krokem bude dokončení a přípravy filtrace. Předtím jsme si již vyčistili filtr nebo předfiltr k filtraci, aby dobře fungoval, a víčko od filtrace. Takže se pověnujeme čerpadlu, vložíme předfiltr do čerpadla, aby nám tam pěkně zapadl. A teďka uzavření víčka uděláme zatím lehce, a to proto, aby se nám mohla voda dostat zpátky do čerpadla z bazénu a nezavzdušnilo se nám. To znamená, utáhneme opravdu lehce. Konečné uzavření uděláme ve chvíli, kdy nám do něj půjde voda a začne mírně vytýkat okolo těsnění. Takže to je prozatím všechno. Tak teď se trochu podíváme na hlavu ventilu u filtrace a předtím, než zprovozníme celou filtraci, tak přepneme z polohy winter na pozici backflash, to znamená zpětné, na zpětný proplach. Potom si předvedeme, co s tím budeme dál dělat. Takže teďka trochu chemie do našich životů. Není, než se dopustí voda, máme chvíli čas a může se to udělat už předtím, třeba den před touhletou operací. Do bazénu nalijeme láhev Sava a tím zastavíme veškeré procesy životní, které tam mohly v průběhu jara se začít rozrůstat. Když ji jakhle otočíme, krásně nám to vyjde kolem dokola bazénu. Rychlou chůzí. Tak. To je základní dezinfekce vody bazénové před vlastně sezónou, která vám vlastně ušetří další tablety a nějaký chloršoky a podobně. A funguje to velice dobře a konec konců Savo je na bazény také určeno. Ve chvíli, kdy začne přibývající voda proudit čůrkem do skimmeru, nalijeme opět jednu dávku Sava do hadice. Tím vydezinfikujeme všechno, co je v hadicích, a vydezinfikujeme vlastně i písek ve filtraci a tím pádem se nám zase voda rychleji bude připravovat a bude v lepší kondici. Taková krátká vsuvka. Možná jste zaznamenali, že se vám ztrácí v létě poměrně hodně vody z bazénu. U nás jsme přišli na to, že nejvíc vody se ztrácí tím, že se dělají vlny a většina vody vyteče skimmerem. Proto jsme skimmer upravili tak, aby z něj okolo něj voda nevytejkala. Jednak jsme sem dali těsnění, což je běžné těsnění na okna, a za druhý úplně obyčejný špunt do víčka. Takže v tuto chvíli, když se skimmer zavře, tak už vlastně ani okolo něj, ani tou dírkou uprostřed voda nevytejká a u nás spotřeba klesla vody asi o polovinu. Teď si něco řekneme o elektrickém zapojení. A nejjednodušší způsob, jak vyřešit elektriku, jsou spínací hodiny elektrický, protože je potřeba, aby filtrace běžela opravdu mnoho hodin denně. U výrobce uvádí kolem 5-6 hodin, ve skutečnosti je potřeba, aby běžela nejméně 10 hodin, pokud jsou horké dny a hodně se koupete, tak aby ta doba byla ještě větší. Klidně je potřeba někdy to nechat běžet 24 hodin v kuse.
Pokud bydlíte v domku a máte víc tarifů, levnou drahou elektřinu, vyplatí se si pořídit spínací hodiny a nastavit si spínání filtrace v době, kdy vám běží levný proud. Levný proud, kde vám běží, si zjistíte na stránkách vašeho dodavatele elektřiny, ČEZu nebo jakýho máte, a máte na svých spínacích hodinách u rozvodní skříně číslo a podle čísla toho spínacího přijímače se dozvíte, v jakém období u vás běží jak levný proud. Můžete jednak v tom období i vařit a používat jiné vysokospotřebující spotřebiče, ale je to velice výhodné i na filtraci, která běží vlastně celý léto a nemusíte se o to starat. Potom si naprogramujete časy spínání tak, aby vám běželo v době, kdy teda běží levný proud, a je dobrý to udělat tak, aby vám to spínalo s nějakou rezervou. To spínání toho levného a drahého proudu taky není úplně přesný, čili lepší je ty hodiny sepnout, řekněme, 10 minut po tom, co ten proud už opravdu běží, a zase naopak vypnout s dostatečným předstihem předtím, než má začít drahý proud. Takže si to naprogramujete, dáte do zásuvky a celý léto se o to nemusíte starat a přitom v úvozovkách ušetříte trochu proudu. Takže zapojíme spínací hodiny a zapojíme čerpadlo. Takže voda už nám trošku stoupá a vidíte, že už tady přetejká přes vršek před filtru u čerpadla, takže to je ta chvíle, kdy můžeme dotáhnout víčko, protože před filtr a i čerpadlo je zavodněné a už bude dobře fungovat. Než pustíme filtraci, počkáme, než voda dostoupí aspoň do výšky nad první šroub, nebo prostě tak, aby byla, řekněme, centimetr dva nad klapku z kymeru vevnitř. V mezičase, než se nám napustí voda v bazéně, uděláme další kroky. Do skimmeru dáme tablety chlorovací. Já už delší dobu, třetím rokem, používám kombinované tablety, s kterýma jsem strašně spokojený, protože tam nic jiného nemusím strkat za celou sezónu, nebo za celý vlastně ty tři roky jsem pro úpravu vody nikdy nepotřeboval použít nic jiného než tohle. Ty tablety jednak obsahují chlorování a jednak obsahují projasňovač a jednak upravují pH vody. Takže jediný, o co se starám, je, aby tam aspoň nějaký zbytek tablety byl v tom bazéně, respektive ve skimmeru, a to je úplně všechno. A 5-kilový kyblík nám pro bazén, který má 30 metrů krychlových, vydržel vlastně díl než rok nebo díl než sezónu. Takže tableta sem, je to samozřejmě chemie, svinstvo, po ošahání umejt ruce. Takže posledním krokem bude změření a úprava pH vody. Chlor v tuhle chvíli měřit nebudem, protože tam v tuhle chvíli nemáme co měřit. Je tam nalitý savo a tak dále, hodnoty by byly extra vysoký a nemá to v tuhle chvíli smysl. Čili podle návodu vašeho měřicího přípravku si změříte pH vody. Změříme pH, v tomhle případě 6 kapek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A vidíme, že pH je velice nízký, čili trochu přidáme. Pro zvýšení pH vody použijeme přípravek pH+, dle návodu k použití, to znamená, většinou se to rozmíchá v kýbli, množství podle objemu vody a podle toho, kolik chcete pH zvýšit nebo snížit, a nalejete to při zapnuté filtraci do skimmeru, a nebo pokud to máte ve vodě, tak to nalejete tím, že obkroužíte bazén s kýblem vody v ruce. Pečlivě rozmíchaný přípravek, buď to s úpravou vody pH+, nebo pH-, nalejeme do bazénu. Vypláchneme kýbl, přece jenom je to buď to louh nebo žíravina, takže do toho rozhodně nestrkáme ruce. Pokud už voda přesáhla spodní šroub, můžeme se pustit do rozběhu filtrace. Ventil filtrace máme na zpětný proplach, což je startovací pozice, s kterou vždycky po zimě začínáme. Jde o to, aby jsme veškeré nečistoty
dostali z filtrace pryč. A v tuhle chvíli jde o to, že jestli si pamatujete, když jsme začínali před nějakou chvíli, tak jsme nalili do hubice savo a teďka potřebujeme vlastně to savo dostat do filtrovací nádoby, aby se nám vydezinfikoval písek. Čili teďka pustíme tu nádobu jen na velice krátkou chvíli, řádově 1 až 2 sekundy, aby si čerpadlo natáhlo vlastně vodu se savem z hadice do filtrační nádoby a částečně upustilo vlastně špínu přebytečnou do kanálu. S tím, že potom vlastně hnedka budeme zase filtrovat. Čili teďka jenom, jak říkám, na pár vteřin zapneme čerpadlo, aby jsme natáhli savo do filtru. Takováhle doba stačí. Vlastně natáhlo nám to bubliny, natáhlo nám to vodu. Víc tam toho pouštět nebudem, protože vlastně bychom zase špinavou vodu pouštěli obráceně do filtrace a to není účel. Po asi 1/4 hodině, kdy jsme nechali působit savo ve filtraci, přepneme ventil do polohy usazování a asi na 10 vteřin zapneme čerpadlo, aby se nám písek usadil. Nyní můžeme filtraci přepnout na normální filtrování. Zapneme proud a už můžeme jenom vesele sledovat, jak se nám voda z minuty na minutu čistí a jak je křišťálovější. Je potřeba přitom sledovat tlak na filtru a ve chvíli, kdy vyleze, tak to je známka toho, že filtr je již zanešený a je potřeba ho pročistit. To bude ze začátku z jara potřeba častěji, možná každý den. Pohledem zkontrolujeme, jestli filtrace běží a jestli vlastně voda běží kam má, a taky zkontrolujeme veškeré hadice, jestli nám někde nepídí voda, někde neodkapává. Pokud že takovouhle závadu najdeme, dotáhneme příslušné kroužky pojistné nebo vyměníme těsnění. A tím je vlastně příprava pro jaro hotová, už se můžete těšit na čistou vodu. Vážení diváci, pokud jste dokoukali video až sem, tak byste měli mít bazén už připravený téměř ke koupání. Já děkuju za pozornost a přeju vám krásné chvíle v létě ve vodě. Tak, sledujte přehled dne, startuje dnešní přehled dne a my pokračujeme dalším tématem. Dnes teďka aktuálně jdeme hrát superhry. My jsme to hrajeme tuhle hru už po třetí. Hrali jsme ho včera, předevčerem. Hrali jsme ho včera. A hraju ji dneska, protože to chci vyhrát. Předevčerem to byla úplná konina. Včera. Jsme se dostali do základní skupiny, nebo do té jako po té základní skupině, nebo jak to oni tomu nazývají v téhle hře. A teďka to už vyhraju. Jdeme na to. Thank you.
Jo. Já už vím, že to musím vyhrát, ale to nevím, jestli se poštěstí. Ty vole, jedna vteřina, ty pičo! To není možný! Ty vole! Ne, já už to příště, ty vole, bude chybět, ty vole, takových 6-5 sekund, mé, tak to mé vzdám a na mé budu čekat, co se stane, když to, když to skončí vyrovnaně. Protože ty vole, to je, já si myslím, že když to skončí vyrovnaně, že se asi ty body rozdělí, jo. Ty vole. Ejo! Jak se blíží konec jakoby toho zápasu, tak jako musím pomalu. Taková moje jediná... Tak už tak jako to... A nastavuje se 30 vteřin. Nastavuje se dalších 30 vteřin. Ty vole, já tam ten gol prostě nemůžu dát! Já zase nechci moc riskovat, já nevím, jestli když třeba tam mi dá třeba gol nebo to, jestli teda ten zápas už jako tím neskončí, jo? Už jedna minuta, dalších 30 vteřin, takže už nehráme minutu a půl a 2 minuty a půl. A prostě úplně jako... Já si myslím, že se prostě takhle bude, to můžeme hrát... Jo! A teďka nevím, jestli budeme pokračovat. Budeme pokračovat, jo. Tak, já už jenom tak jako lehce, jo, nebudu nikam spěchat. Dobrý,
Takže pokračuje se pak, prostě těch 30 vteřin se dojíždí. No jenom, že já jsem třetí, furt. Tak tohle byl dobrý zápas. Tohle jsme jako rozjeli teďka, no, to musím říct teda, že... Ty vole, tahle ta hra je. Do prdele! Ty vole, tahle je ta z ostra. Jsem možná měl riskovat, protože ty vole, tahle jede. Ty vole, tahle jede z ostra, no. Já už musím trošku začít riskovat. Jo! Ty vole, dobrý! A jako to už jsem vyhrál, že? A já se tam ten jeden doklidně ještě dám. A už bylo takové jako volání do tmy. Tak jdem na to. Jak je tam tročil? Ty dole, jak jsi si pro mě ježiště. No, já jsem už nechal klidně projet. Takže, toto jsme dali, jsem tady. Jdem na to. A pak ještě vlastně budu hrát jak ještě s tím, kdo prohr vyhraje tady. No. Začíná to být zajímavý. Tak jdem na to. Tato je semifinále teďka aktuál. Já jsem pičel, to jsem nezačal úplně dobře.
Ale... Teďka aktuálně startuje semifinále. Piči. Do piči! Ještě jeden, pojď, ještě jeden potřebuju, pojď. Ty vole! Do piči, 20 vteřin, ty vole, pojď, pojď! Ne! Pojď! Jo, 9 vteřin, ty vole, to je možný! Jo! Jo, 6 vteřin, 7 vteřin, 6 vteřin do konce. Ty vole, 2 goly, 2 vteřiny! Je to tam, jsem ve finále! Woo! Ty vole! Jdem na to, poslední finálový zápas. Jdem na to. Go! A bude hodně agresivní, tak je to finále, že? Jo, yeah, ale mám ho, jeden gol je můj. Druhý gol je můj, ty pičo, pojď! Pičo, třetí gol je můj, 59 vteřin do konce. Vteřin do konce, 4-0. Pajek, 5-0. Thank you.
Jsem vítěz! Pak je tady profesionál, super nějaký profesionál, profesionálové, tak zkusíme příště tu horší skupinu, třeba si tu zase třeba o dvě třeba lepší skupiny a v pondělí dám ne semi profesionál, ani super, ale jsem profesionál za 12, to mám? Nemám tolik peněz, aha, tak nedáme. 4, to mám. No, dobrý. Tuhle můžu, no tohle mám peníze, ale tuhle můžu. Tak jo, to byly super hry, tak doufám, že se vám líbily. Tak, večerní přehled nepokračuje, teď si probereme horoskop a jdem konkrétně na ryby. Pochybnost ohledně nastoupení životní drahy vám jenom komplikují život. Když zastanete suby a sami sobě slíbíte, že se nebudete ohlížet zpět, ale zásadně hleděte dopředu, ušetříte si nervy, láska a sex. Pozor si dejte na parametry z bíka nebo vodnáře. Při kvantrátuře mezi Venuši a Saturnem mají sklony podezírat z vás něčeho, co vám ani nepřišlo na smysl. Dokonce se diví, že se vám to nelíbí. Partner a rodina. Společnou řez najdete s lidmi, s nimi se obvykle setkáváte, ale i s těmi, který většina označuje za černé ovce a trochu nad nimi ohromený nos. Vy naopak zjistíte, že jsou zajímaví a hezky se s nimi popovídáte. Domácnost a nákupy. Doma se zaměřte na to, jak je potřeba čistit vzduch doslova i v přednostnovém směrova smyslu. Kdybyste se rozhodli, že vyhodíte to, na co jste dosud neměli odvahu, zcela ještě se vám to podaří. Výsledek bude zamlouvat i vám, i celé rodině. Krása a zdraví. Proto se jdete na nechty, zvlášť ty delší nebo umělé. Když si nějaký zlomíte, hned to zapilujte. Nebudete sice vypadat jako po zákroku profesionální manikérky, ale alespoň nebudete mít pocit, že se vám každý dívá na ruce. Astrojderníček. V sobotu strávíte s měsícem ve znamení vodnáře, po kterém dle astromediciny kromě jiného spadá krevní oběh. Preferujete tedy potraviny obsahující látky, které zvyšují pružnost cév. Mezi nimi patří lesní plody, maliny či borůvky, tak z nich ráno udělejte smutný nebo mléčný koktejl. Zeměná, když máte náběh na tvorbu křečových žil, dopoledne snězte hrst valašských ořechů nebo mandlí. Před konzumací je krátka namočte do vody a rovněž popijte bylinný extra z jiného dvouločného. Tuto kombinaci dodajte organismu látky, které zamezují vzniku usazenin v tepenách. Rozstřižují cévy a postarají se o řadě pro trávěních dolních končetin. K obědu by mělo být jídlo kurkumou. Toto koření má protizánětlivé účinky a funguje jako přírodní prevence proti tvorbě usazenin v cévních a krevních sraženinách. K odpolední svačince si připravte tu nějakou pomazánku, cerolové pečivo, alespoň dva žloutky jablka. K večeři si udělejte salát z poločníku, avokádu a čerstvého špenátu. Zakopání hroznovým olejem, směsi se jedná o potraviny obsahující látky, které obsahují elacititu, stěn, tepen a žil. Tak, to je horoskop a večerní přehled pokračuje. Zítra sledujte večerní přehledné. I v pondělí sledujte večerní přehledné, protože v pondělí si povíme, že je 171. den podle gregoriánského kalendáře. Do konce roku nám bude zbývat posledních 194 dní. Svátek bude mít květa,
bude také Světový den uprchlíků a Petr Kolář slaví 55. narozeniny. Tak, to bude témata pondělního přehledu dne. No já už vám přeji, abyste si užili krásný víkend, opravdu si odpočiňte, užijte si ho, co nejvíc to jde. Zažijte něco, co jste třeba dlouho nezažili a třeba zažít chtěli. Má být fakt nádherný počasí, takže pokud dostravíte o vody vůbec, nevadí. Užijte si to. Takže, užijte si to a já se nás budu těšit opět zítra. Já mám furt s tím zítřkem, opět v pondělí. A to 12.55. Takže si to užijte, páč, samozřejmě užijte si to. Bude to nejdůležitější. Tak jako když tělem projel, a už já mám hudba. To znamená, že už pronikáš krví. Mějte se krásně, uvidíme se opět zítra v pondělí. A to v 19.55, krásný sluneční víkend, užijte si ho, ahoj! Tkání, tak tu stojím, nedělej, že tu nejsi. Jsi moje zlatá poslední váž, už tichá 200 dní, tak už mě zastřel, upal na hranici. Poslední dobou zevnitř i zvenčí vnímám příznaky.